Takže děkuji za... Já si to budu obsluhovat. Děkuji. Takže můžeme plynule přejít na prvky vedem. Já některé věci tady budu ukazovat podrobněji, některé rychleji, protože já bych se rád tady dostal ještě k problematice, která je právě problematikou stárnutí a vlivu prostředí. Abychom si ukázali, v čem jsou ty hlavní problémy, proč je to tak důležité sledovat. A je to právě v souvislosti s tím, co jsme tady slyšeli. Já bych si znovu dovolil tady některá čísla zopakovat, protože nemáme bohužel možnost tady mít dva projektory současně. My jsme viděli, že typický rozestup, se kterým pracujeme, a to je parametr delta lambda, je 0,8 nanometrů. A je to parametr, který říká, když se podíváme na jednotlivé kanály ve spektru a podíváme se, jak to vypadá, tak můžeme říci, že budeme mít co dočinění s následující situací. Ta situace bude vypadat takto. Máme zde jeden kanál, který vypadá takto a na tomto kanálu máme nějaký provoz. A teď tady máme druhý kanál, který nám někde tady malinko do toho zasahuje a budeme tady mít druhý. A těch 0,8 to je něco, co vidíme tady. To je to delta lambda, se kterým se setkávám. A teď vidíme, co je velmi podstatné. Velmi podstatné je, abychom měli co největší stabilitu těchto zdrojů, protože jakmile nám tyto zdroje začnou cestovat ve spektru, tak to ve skutečnosti bude znamenat, že tady tento překryv, který zde vidíme, tak bude narůstat, ale to není nic jiného, než když nám zasahuje velikost výkonu, který je v jednom kanálu, tak nám zasahuje do druhého kanálu. Tedy dostáváme něco, co bychom mohli nazvat zmenšení odstupu signálu od šumu. A protože jsme v digitálních komunikacích, tak se nám bude zvyšovat chybovost díky tady tomuto překryvu. Zároveň, ale to není jenom problém zdrojů, protože když se podíváme na vlastní součástky a řekneme dobře, tak máme tady jakoby bez to, co jsme viděli jako Coreless Optics, že tady máme bezbarvou optiku, tak to ve skutečnosti znamená, že se ty lasery zavěšují. A oni se zavěšují na tyhle vlnové délky, které bychom chtěli, aby ty lasery tam pracovaly. Oni se tam dokázali naladit na tu danou vlnovou délku. A to naladění ale znamená, že oni musí znovu držet tady tyhle pozice. A teď uvidíme, co na to má vliv a pod vlivem jakých dějů se nám mohou měnit tady tyto charakteristiky. A co vlastně musíme zároveň také udělat, aby nám ty jednotlivé kanály pokud možno držely. Ale když jsme dávali dobrý pozor na to, co jsme tady viděli jako obrázky, tak jsme tady viděli, že tady jsou vlastně prvky, které umí také něco na té trase spektrálně rozdělit. Protože když si tu trasu představíme, a ta trasa vypadá takto v principu, takže máme nějaké optické vlákno, a teď nám tady postupují obě dvě vlnové délky, takže vidíme, že tady máme jeden kanál, který nám postupuje, tady máme druhý kanál, který nám postupuje, takže nám běží něco takového. Tak potřebujeme mít tady prvek, který to umí udělat. A dneska tady máme sluníčko, takže typické, co by nám mohlo rozložit světlo ze sluníčka a rozložit do barev, to je to, co běžně známe, když máme tady někde sluníčko a to nám svítí a dá nám svůj zvědavý paprsek a takhle nám ho pošle, tak to, co jsme si určitě všimli, že když tady máme něco broušeného, to, co nám naše partnerky postaví na stůl a strčí do toho květiny, tak ve skutečnosti uvidíme něco, co na té druhé straně, když to projde tou vázou, tak se nám objeví něco takového. Tady máme bílé světlo, ale to, co uvidíme ve skutečnosti na druhé straně, tak uvidíme něco, co vypadá takto. Budeme mít jednotlivé barvy, které budou odděleny, postupně to půjde od nějaké takové temně červené, půjde to na červenou, oranžovou, žlutou, zelenou, modrou, fialovou a uvidíme takovéhle spektrum. Ale co se stalo ve skutečnosti? No, nestalo se nic jiného, než spojené světlo, to znamená bílé, z komunikačního hlediska bychom se mohli na to podívat tak, že tady máme sumu kanálů, všech možných, které bychom mohli ze sluníčka dostávat, protože kdybychom to světlo jakoby uchopili a teď ho začali
na těch jednotlivých vlnových délkách modulovat, no tak máme bílé světlo, ale každá ta vlnová délka je nějakým způsobem modulovaná, pořád nám to tvoří bílé světlo, tedy spojené, dopadne nám to na tento hranol a ty nám to rozdělí a tady máme jednu vlnovou délku, druhou, třetí, čtvrtou, ale máme je prostorově oddělené. Ale co to znamená prostorově oddělené? No prostorově oddělené máme tady detektor, jeden, druhý, třetí, čtvrtý a tak dále. A teď můžeme tady udělat nějakou úpravu s tímto signálem a tak dále a můžeme ho vyslat do individuálních vláken. A teď tady máme jednotlivé uživatele, kteří jsou, to znamená postupně bychom tady měli táta Novák, máma Nováková, děda Novák, bába Nováková a tak dále. Prostě všechny tam najednou takto máme a máme je prostorově oddělené. Protože oni se navzájem nesnesou, takže každý bydlí někde jinde a proto je potřebujeme zásobovat komunikačními signály nezávisle. Nemůžeme jim poslat jeden takovýto společný. Takže výsledek je, že to máme takto rozděleno. Takže když se ptáme, co musíme udělat tady, no tak v nejhorším bychom tady mohli dát kus broušeného skla, které bychom tady strčili a výsledek je, že by se nám ty dvě vlnové délky rozdělily a máme, kdybychom tady měli nějakou vazební optiku, no tak to můžeme dát do separátních vláken a přes tady tenhle ten prvek, který by byl takovýto, řekněme schematicky tady dáme hranol, ale používají se dneska ušlechtilejší prvky, ale ve skutečnosti by to vedlo k tomu, že bychom měli ty kanály takhle rozdělené. Takže tady by šel jeden kanál a tady by šel prostorově druhý kanál. A kdybychom to světlo navázali do následujících vláken, tak můžeme obsluhovat a můžeme to vést k těm jednotlivým novákům, tak jak to tady vidíme. Takže vidíme, že ta trasa velmi krásně funguje a to, co je úžasné na takovýchto systémech, je, že jsou reverzní. To znamená, že jestliže budeme mít tady u pana Nováka zdroj, který bude také schopen vysílat, ne na stejné vlnové délce, ale na jiné, protože mu přidělíme jinou vlnovou délku na vysílání, tak existuje zpětná trasa a bude to fungovat úplně stejně. Protože tak, jako bychom tady vzali všechny ty jednotlivé spektrální barvy ze sluníčka, což bychom poznali, je velmi jednoduchým experimentem. Kdybychom vzali tady tuhletu broušenou plochu, která nám rozdělí tyhle světla, a dali tady jsme další plochu, tak ona nám složí ty jednotlivé spektrální barvy a zase tady uvidíme bílý svazek světla. A takhle bychom to mohli furt rozdělovat, jako bílé, barevné, bílé, barevné, bílé, barevné. Takže to můžeme tímhle způsobem rozdělovat a slučovat. Ale jinými slovy vlastně nevidíme nic jiného, než tenhle ten princip, který tady máme. Kdy máme společné spektrální kanály, které nám běží, a tady je máme oddělené, ale z druhé strany, když nám to běží, a ti jednotliví nováci prostě potřebují někam odeslat, protože tady máme děti a vnoučata na druhé straně, kteří chtějí posílat své informace tátovi, mámě, bábě, dědovi, tak zároveň mohou tady tihleti účastníci poslat a zase tady tento prvek nemusí se na něj nic změnit, není to speciální prvek, který se tam musí dát pro druhý směr, ale tento prvek umí sloučit všechny tyto kanály zase do jednoho a postupuje nám to společně. A to je to, co jsme viděli na těch jednotlivých obrázcích. A teď je otázka, jak to musí vypadat v těch prvcích, které to takhle umí udělat. Tedy první věc, potřebujeme mít co nejstabilnější prvky na začátku a na konci, protože tam potřebujeme mít nějaké součástky, které jsou aktivní a které nemění pokud možno své vlastnosti, což je docela problém. Protože určitě máme zkušenosti s tím, že jsme si třeba něco stavěli a strčili jsme tam elektroluminescenční diodu, například, aby to byla taková dobrá, tak vezmeme například žlutou lepku, tam je to velmi charakteristické, a kdybychom řekli, no dobře, tak chudáka zkusíme pomordovat trošinku, jak oni pustíme větší proud, tak ta dioda se začne zahřívat. A tím, že se začne zahřívat, tak to, co uvidíme určitě, tak z krásné žluté barvy se stane barva oranžová a půjde to tak do takové syté oranžové, až když tu diodu budeme mordovat dostatečně hodně, tak ta dioda udělá blík a bude po ní, protože už to nesnese. Ale zatím to, co bylo na tom popisu podstatné, byla ta změna barvy. Ale co to je změna barvy? Změna barvy není nic jiného, než to, že se nám jednak posouvá tahle ta charakteristika, no to by ještě nebylo tak zle, s tím se dá nějakým způsobem pracovat, ale ta charakteristika se zároveň roztáhne. A
to je horší. A teď najednou vidíme, že tady máme problém naprosto jednoznačný, který říká, máme-li součástku, která svítí a dává světlo, a teď je úplně jedno, jestli je to ledka nebo laserová dioda, tak tady můžeme očekávat velkou citlivost na vnější vlivy. A je zapotřebí se tady tomuto věnovat a je zapotřebí se podívat, jak ty součástky ve skutečnosti pracují a proč ty vlivy tam se projeví, co tam je to důležité. Proč to vlastně takovýmto způsobem se chovat, když tomu budeme rozumět, tak se budeme umět také bránit proti těmto jevům. Takže je to velmi, velmi podstatné a teď se podívejme, když si posvítíme na tu problematiku. Když si na tu problematiku posvítíme, tak to můžeme udělat něco takového. To je jedno posvícení, druhé posvícení, takže jsme viděli. A to posvícení znamená, že vidíme, že máme ten zdroj něčím charakterizovaný. Tak to, co můžeme určitě každý zdroj, bez ohledu na to, o co se jedná, o jaký zdroj se jedná, jestli je to sluníčko, které máme momentálně venku a které nám krásně svítí, nebo je to výbojka, která je tady v tomto dataprojektoru, nebo tady ten krásný laser, nebo ty krásné lasery, které nám tady svítily, ať již modře, zeleně nebo červeně, tak v každém případě to znamená, že tady máme nějaké charakteristiky. A to, co by nás určitě napadlo, tak jsou charakteristiky, které jsou optický výkon, který máme na výstupu, protože ten má nějakou hodnotu. To je první. To, co je jakoby další, to, co nás bezprostředně bude zajímat, tak je pracovní vlnová délka. Pracovní vlnová délka, když se podíváme tady do této charakteristiky, tak je to pracovní vlnová délka, která je tady tou pracovní vlnovou délkou odpovídající maximum. Když řekneme optický výkon, který máme tady, a řekneme ten 1 mW nebo 2 mW u běžných laserů, u běžných zdrojů, tak vlastně pod tím myslíme, pod tím výkonem celou tady tu plochu, kterou máme tady, protože ve skutečnosti vidíme, že ten zdroj nesvítí na jedné jediné vlnové délce, ale svítí na všech možných vlnových délkách, které jsou tady. Na některých svítí málo, na některých svítí víc, na některých svítí extrémně hodně a pak tady zase to svítí hrozně malinko na těchto vlnových délkách. Ale všude máme dohromady nějaké světlo, nějaký výkon, který nám vystupuje. A když pospočítáme všechny jednotlivé elementární výkony na těch daných vlnových délkách, tak dostáváme tady tento optický výkon na výstupu, který zde máme. Bezesporu další charakteristika, která nás bude v komunikacích zajímat a bude velmi důležitá, tak je charakteristika, kterou vidíme tady. A je to charakteristika, která říká, jak je široká tato charakteristika. To znamená, jak je vlastně to spektrum široké. A teď je otázka, kde bychom to delta lambda tady měli dát. Máme ho dát tady, máme ho dát tady, máme ho dát tady. Tady nezbylo nic jiného, než abychom se domluvili, abychom všichni mluvili stejným jazykem. Takže výsledek je, že řekneme ten parametr delta lambda, šířka spektrální čáry, se bude vyhodnocovat uprostřed. To znamená, maximum umíme odečíst všichni, takže víme, kde ta maximální hodnota je, a protože všichni rádi pracujeme se 3 decibely, 3 decibely ve výkonové oblasti je 1/2 výkonu, no tak se podíváme do polovičky výkonu a tady odečteme šířku spektrální čáry. Takže další velmi významný parametr je delta lambda. No a pak jsou tady charakteristiky, které už jsou charakteristika ve skutečnosti. A to jsou charakteristiky, které jsou hrozně podstatné, protože co vlastně ty součástky představují. Když tady dáme nějaké zařízení, a teď se na něho budeme chvilinku dívat jako na nikoli black box, ale modrý box, tedy blue box, a budeme se dívat, co vlastně do toho vstupuje a co z toho blue boxu vystupuje. Takže když se podíváme, co do toho boxu vstupuje, tak je to určitě elektrický proud. A ten proud je modulovaný, protože chceme mít nějaké informace, které chceme přenést, takže musíme proud modulovat a budeme očekávat od té součástky, že nám ten elektrický proud převede na světlo a že to světlo bude kopírovat to, co nám dělá ten elektrický proud. Takže musí to být charakteristika, která je velmi, velmi podstatná, a jestliže máme tady na výstupu optický výkon,
No tak ta nejzákladnější charakteristika je charakteristika, která váže tyhle dvě veličiny dohromady. A ta charakteristika se nazývá PI charakteristika a je velmi podstatná, protože pro každý zdroj ona vypadá trošičku jinak. A je velmi důležité se na ní podívat. Takže můžeme se podívat na něco takového, co vypadá charakteristika PI. Já teď nebudu malovat její průběh, ale jenom, že něco takového máme. Ale protože říkáme elektroluminescenční dioda, říkáme laserová dioda. Dioda je něco, co znamená, že máme dva typy polovodičů, polovodič P a N, navazujeme krystalové mřížky, vznikne PN přechod a tím, že vznikne PN přechod, tak máme k dispozici také něco, co odpovídá svému chování PN přechodu. Nebudeme se tady cvičit teď z PN přechodu, ale je zřejmé, že když chceme popsat PN přechod, tak ho popisujeme jinou charakteristikou. A ta charakteristika se nazývá závislost proudu a napětí, takže je to takzvaná voltamperová charakteristika. Takže je to tohle. Takže další charakteristika je voltamperová charakteristika, která je velmi, velmi podstatná. Takže to jsou základní. A teď je něco, co říká, že ta dioda se nějakým způsobem chová vzhledem k vnějšímu prostředí. Když tady vidíme, že tady nám prochází něco, co tou součástkou, co jsme tady popisovali a co je velice podstatné, a to je tady tento elektrický proud. Elektrický proud je veličina, která je velmi zajímavá, protože je tvořena spoustou elektronů a ty elektrony, když chtějí projít krystalovou mřížkou tím PN přechodem, tak na to potřebují nějakou energii a potřebují tou mřížkou projít, potřebují se jí protáhnout. A když děláme něco takového a chceme se protáhnout, tak víme, že nám vzniká teplo. U těch elektronů je to totéž, takže oni tu svoji energii, aby se procpali krystalovou mřížkou, tak ji mění na teplo. Tedy průchodem elektrického proudu touto strukturou vzniká teplo. A teď je otázka, co to teplo dělá. Samozřejmě cvičí s touto charakteristikou. Bezesporu teplo nám cvičí s touto charakteristikou, ale pro komunikace my nepotřebujeme tohleto až tak moc. V komunikaci nás zajímá toto, zajímá nás toto a zajímá nás toto. Takže to, co potřebujeme ve skutečnosti vědět jako charakteristiky, protože jsme v komunikacích, když jsme technologové, tak potřebujeme vědět tyhle ty závislosti. A to je změna optického výkonu s teplotou, je to změna vlnové délky pracovní s teplotou, to je toto, a je to změna šířky spektrální čáry s teplotou. To jsou nejpodstatnější parametry, které nás u těchto zdrojů zajímá. A je úplně jedno, jestli jsou to zdroje, které slouží pro single komunikaci, to znamená jeden kanál, jedno vlákno, anebo je to něco, kde využíváme spektrální vlastnosti, akorát u každého systému nás budou zajímat trošku jiné parametry. Jestliže budeme mít komunikaci, která bude tohoto typu, to znamená jedno vlákno, jeden kanál, to znamená, že tady máme lambda 0 a tady máme lambda 0 a nic víc se nás tady netrápí, no jestli se nám bude tento parametr měnit, a jestli nám ujede o 1 nanometr nebo neujede o 1 nanometr v tomhletom systému, to vůbec nevadí. Problém by byl, kdybychom tady měli detektor, který by byl z nějakého důvodu filtrem omezený a opravdu chytal jenom přesně tady tuto vlnovou délku, což obvykle není. Takže nějaké kolísání s teplotou tohoto parametru nás netrápí. Trošičku víc nás budou trápit změny, které se týkají výstupního optického výkonu, protože teplota obvykle snižuje tady tuto hodnotu. Takže se může stát, že místo, řekněme, očekávané hodnoty, která bude očekávanou hodnotou tady, kterou budeme navazovat do optického vlákna, to bude například 1 mW, tak tam nebudeme mít 1 mW, ale vlivem teploty tam budeme mít 0,8 mW. To je sice jakoby problém, ale řešíme to systémově a systémový problém se řeší tím, že necháme 3 decibelovou rezervu na změny, na stárnutí, na změny vlastnosti součástek, propustnosti, vláken, všech těch prvků, které tady máme,
Když se podíváme, co to je 3 decibelová rezerva, tak to znamená, že by nám ten výkon musel klesnout z 1 mW až na 0,5 mW. A to je obvykle tak velký pokles, že to už je ta součástka na odpis. Takže něco takového nám v zásadě nehrozí. Kdybychom se podívali na změnu šířky spektrální čáry, to znamená, máme na začátku nějakou šířku, která bude například 1 nanometr a místo 1 nanometru budeme mít 1,2 nanometru, no tak je to sice nepříjemné, ale v zásadě u jednokanálového systému nám to nevadí. Takže výsledek je, když to shrneme, když máme jednokanálové systémy typu jeden kanál, jedno vlákno, jedna vlnová délka, tak máme to nejjednodušší, co můžeme mít a nemusíme se starat v zásadě o nic. Jediné, o co se musíme postarat, je, abychom to alespoň systémově dobře propojili a jakmile to dobře propojíme, tak to na 99,99% bude fungovat naprosto bez problémů. Není, co by se tam mohlo projevit jakoby principiálně jakoby problémové, ať se tady na té trase bude dít v zásadě cokoliv. Na druhé straně, ale pokud máme takovéto systém, tak tady už začíná být poměrně velký problém. Protože najednou vidíme, že tady máme velice blízko tady tyto jednotlivé kanály, které zde máme, a tím, že je máme velice blízko, tak musíme zajistit stability. A to, co tady vidíme, najednou je změna, která je změna optického výkonu jakoby celkového. To je sice problém, ale ne až takový velký, protože ve skutečnosti nám to znamená, že se nám ta charakteristika jenom takto sníží, nebo takto sníží. Nebudeme ji mít takhle velkou, ale budeme ji mít, řekněme, o něco nižší, což je sice mrzuté, ale není to žádná tragédie, podobně jako tady u tohoto systému. Jakmile ale se podíváme tady a podíváme se na tyto změny, tak tady už je to daleko problematičtější, protože jestliže nám začne se stěhovat tohleto spektrum a začne nám to dělat toto, že se nám začnou blížit, tak je naprosto zřejmé, že tady dojde ke zvýšení překryvu těchto charakteristik. A v tu chvíli je zle a musíme se dívat na to, buď jak je ta změna velká, zda je ještě přípustná, anebo zda musíme být aktivní a dělat nějaké opatření, minimálně zkvalitnit klimatizaci, zavést nějaké organizační předpisy, že tam prostě nemůže být v telehouse víc než 5 lidí současně a tak dále, protože každý z nás má nějaké teplotní své vlastní charakteristiky a vlastní chování. A podobně je tomu také v tomto případě, kdy se nám mění šířka spektrální čáry a v tu chvíli, když dojde ještě navíc k tomu, že ta charakteristika udělá tohleto, že se nám rozšíří, no tak je to velmi podobné, jako když se to maximum posouvá. Protože to rozšíření zase zasahuje tady a dochází k překrytí a dochází k tomu, že máme ovlivněné sousední kanály. Takže proto vidíme, že je velmi, velmi podstatné se podívat, jak vlastně vypadají tady tyto charakteristiky a co oni ve skutečnosti znamenají a na co mají vliv. Proto také, když se podíváme na konstrukci, ať již ledek anebo laserových diod, tak uvidíme, že tyhle ledky a laserové diody musí být speciálním způsobem konstruovány, protože kdybychom zůstali jenom u toho banálního přechodu, toho jednoduchého, tak bychom viděli, že bychom měli tady s těmito parametry obrovské problémy. A to nechceme mít, takže musíme na straně technologické s tím něco udělat. Nejsme technologové a výrobci těchto součástek, takže musíme spoléhat na to, že to za nás vyřeší tito výrobci. Ale my jsme uživatelé a potřebujeme vědět proč. Protože obvykle řekneme, že musíme stabilizovat teplotu, například v rozsahu plus minus 5 stupňů, tak to není něco, co řekneme, že si luskneme prsty a řekneme, dobře, tak to pořešíme za 5 korun. Nepořešíme. Ve velkém telehouse to dost dobře nejde a s tím jsou spojené docela významné náklady. Takže je zapotřebí vědět, jak ty charakteristiky se chovají a nakolik je to zásadní problém nebo není zásadní problém. A ještě je zapotřebí se podívat na jednu věc, která je hodně důležitá. Ono to tady zaznělo, kdy tady pan inženýr povídal o rychlosti. Podívejme se na jednu velmi podstatnou vlastnost.
Představme si, že zůstaneme u výkonu, který je 1 mW, ale změníme něco, co se nazývá přenosová rychlost. Přenosové rychlosti, a já tady udělám jenom změny, které jsou změnami, opravdu půjdeme o 3 řády. Takže začneme něčím, co je něco strašně historického a budeme mít přenosovou rychlost, která bude 1 kilobit za sekundu. No něco prostě, co si nikdo nedovolí dneska ani nabídnout, někde, ani o tom mluvit. Ale pro nás to bude docela zajímavé. Pak vezmeme přenosovou rychlost 1 megabit za sekundu a uvidíme důsledky, abychom si uvědomili, proč je to problém. A vezměme přenosovou rychlost, která je, řekněme, taková zajímavá, a to je 1 gigabit za sekundu. Tady je důležité, abychom si uvědomili princip. Teď není o to, abychom tady psali 10, 100 gigabitů. Tady je důležité, co nám dělají ty změny, protože samozřejmě dnešní telekomunikace, to je soutěž, abychom se dostali co nejdál s co největšími přenosovými rychlostmi a pokud možno v co nejmenších nákladech. Takže když se podíváme teď na ten výkon 1 mW a podívejme se, jaká je energie, která připadá na jeden přenesený bit. No, jestliže máme, nebo jeden výkon, který je v jednom přeneseném bitu. Jestliže máme 1 mW, tak 1 mW znamená, že v tomto případě na 1 bit nám připadne výkon, který je v tomto případě půjde v tomto případě výkon, který bude 1 mikrowatt. Zajímavé by bylo, kdybychom chtěli počítat počty fotonů, které jsou s tím spojené, ale to je trošku jiný problém. Podívejme se jenom tady na tohleto. Jestliže máme 1 megabit, tak 1 bit v tomto případě nese výkon, který je, v tomto případě to bude o 6 řádů méně, to znamená, budeme mít 1 nanowatt. Jestliže máme gigabit, tak jeden přenesený bit v tomto případě odpovídá 1 pikowattu. Pikowatt to je 10 na méně 12. Kdybychom to přepočetli a podívali se, jak to bude vypadat, řekněme, s počtem fotonů, tak zjistíme, že se v tomto případě už budeme bavit o počtech, které jsou někde 100 000 milion fotonů. A v řadě případů to bude ještě méně. Ale tohle to posíláme tady. A teď si představme tu trasu, která má nějaký útlum, který bude, řekněme, 10, 15, 20 decibelů, to znamená, jakoby ztratíme 2 řády, tak na jednom z těch 100 000, najednou máme na tom konci 1000 fotonů. Co to ve skutečnosti znamená? Proč o tom mluvíme? Jestliže máme obrovské počty fotonů, respektive obrovské výkony, to obrovské bereme v uvozovkách, protože musíme vztahovat k těm výchozím hodnotám, a tyhle ty výkony jsou nám neseny jednotlivými bity, tak je naprosto zřejmé, že jestliže tam máme obrovský počet fotonů, který se pohybuje v bilionech, tak jestli se nám tam změní 1 000 000 fotonů, to bilionu, 1 milion, nemáme šanci poznat. Tady už to bude o něco horší a tady už to bude naprostá tragédie, protože jestliže jeden bit je tvořený 100 000 fotonů a kdyby se nám mělo 1 000 000 fotonů změnit, tak v tu chvíli to máme naprosto odlišnou komunikační situaci. Vznikne nám tam obrovský problém s chybama, vznikne nám tam obrovský problém, jak vlastně tu komunikaci zajistit. Co nám ta čísla říkají? Čím zvyšujeme přenosovou rychlost, tím se nám systém stává citlivější, protože se nám stává nestabilnější. Z hlediska množství výkonu, množství energie, množství počtu fotonů, které nám vlastně tu jednotku informace tvoří. A proto musíme ty systémy více a více stabilizovat. Pokud jsme měli přenosové rychlosti typu kilobit, tak bylo úplně jedno, jestli jsme s rozvaděčem skončili na ulici, nebo jsme skončili někde v telehausu, ale určitě nás netrápily nějaké problémy se stabilitou. Vůbec. Nebylo o čem povídat. Bylo úplně jedno, jak jsme to postavili, jakým způsobem to bylo uděláno, prakticky nás to netrápí.
Ale jakmile toto zvyšujeme, jinými slovy, zvyšujeme přenosové rychlosti a my nechceme skončit na 1 gigabitu. My chceme skončit na 10, 40, 100 gigabitech, 400 gigabitech za sekundu, ale kdybychom zůstali jenom u tady tohoto, tak automaticky nám vzrůstá citlivost na vnější vliv. Protože pořád ta teplota, která se nám změní o 5 stupňů, tak ta změna teploty o 5 stupňů znamená, že se nám nějakým způsobem pohly charakteristiky nějakého souboru fotonů. A tím, že se nám změnily charakteristiky, tak najednou se nám mění charakteristiky tady těchto přenášených bitů. A o ty jde, protože ty chceme mít, aby byly co nejvěrnější, aby se nám co nejméně hýbaly. Takže to je to, co bych byl rád, abychom si odsud odnesli, že jakmile zvyšujeme přenosové rychlosti, tak rostou, a teď my jsme uživatelé. A teď už tomu trošku začínáme rozumět, že se musíme dívat nejen na tyhle obyčejné parametry, které tady máme, které nás zajímají a které potřebujeme vyhodnocovat, a díváme se na ta čísla rozestupy 0,8. No ale můžeme říct, no dobře, ale kde jsou rozestupy dneska? Říkáme, zahušťujme. Nebuďme jenom v hustých vlnových multiplexech. Používejme ultrahusté vlnové multiplexy. A v laboratořích, kde máme klimatizace, kde máme stabilní podmínky, no tak to není žádný problém. Ale ve chvíli, kdy říkáme, jestliže rozestupy máme 0,8 a teď to začneme pracovat. Jestliže budeme ve frekvenčních šířkách 100 GHz, 50 GHz, budeme na 0,4, budeme mít 25 GHz a tak dále. Budeme to zahušťovat. To znamená, že rozdíly nebudou 0,8, ale to delta lambda bude 0,4, protože no tak 0,8 je to číslo, místo toho, abychom měli kanálů, kterých bude 16 spektrálních, nebo budeme mít 64, no proč bychom nemohli mít 256 kanálů? Proč bychom nemohli mít 512 kanálů? No když to tak krásně vypadá. Samozřejmě, že to vypadá naprosto úžasně. Ale ve chvíli, kdy to začneme provozovat, tak automaticky s každým tady tímhletím číslem, které v tomto případě takhle zmenšíme a řekneme si, no tak jsme zahustili spektrum, máme více uživatelů, nemusíme jich mít 1024, můžeme jich mít 2048 a tak dále. To číslo krásně narůstá a pro plánovače je to naprosto úžasné to takto udělat, ale ve skutečnosti pro ty, co mají zajistit provozní podmínky, z toho vznikají docela těžké situace pro řešení. Protože neděláme nic jiného, než zvyšujeme citlivost, protože se nám tyhle charakteristiky přiblíží k sobě a v tu chvíli nás nebudou zajímat jenom ty výchozí, ale budou nás zajímat zejména tady tyhle charakteristiky, které máme zde, které nám říkají o tom a vyprávějí nám o tom, jaká je citlivost těchto systémů právě na vnější vliv. A samozřejmě tady je to na tom nejjednodušším, co si umíme představit, které máme. Ale aby to nebylo tak jednoduché, tak v současné době nám dokonce vznikají tyhle problémy. A to je, jakým způsobem se mění výstupní výkon, pokud máme tady nějakou pracovní hodnotu optického výkonu, který prochází. Nejenom s teplotou, ale i ten výkon, který tam máme, který nám tam prochází, protože pracujeme. A ten problém jsme neměli před 5 lety. Ten problém máme teď a budeme ho mít za 5 let, bude naprosto dramatický. Protože nám rostou přenosové rychlosti, díky tomu nám roste citlivost, díky tomu, že používáme tady toto, tak se nám přibližují charakteristiky a pak všechno, co má vliv, najednou to, co vůbec nemělo smysl před nějakou dobou, a ne historicky vzdálenou, doba, která je pár let, tak je zapotřebí si na to dávat pozor. Jinými slovy, je zapotřebí rozumět to, co zajímalo u těchto systémů. Všimněme si, že nás v principu vůbec nezajímalo, jakým způsobem se chová toto, nezajímalo nás, jakým způsobem se chová toto, tedy
v principu nás to nezajímalo. Bylo dobré o tom něco vědět, ale v zásadě jsme se k tomu chovali opravdu jako tady k těm blue boxům. To znamená, je to nějaká krabice, je tam detektor, je tam přijímač, má to nějaké parametry na výstupu a dohromady jsme o tom nepotřebovali vůbec nic vědět. Nic jsme nepotřebovali vědět o té struktuře, která je. Prostě proto, že u takovýchto systémů, nebo u systémů, které jsou CVDM a podobně, kde ty rozestupy jsou hrozně velké, tak nepotřebujeme se dívat jakoby na vlastnosti. Nepotřebujeme vědět vlastnosti tady těchto prvků, jak oni se chovají. Nepotřebujeme znát stabilitu optických vláken, nepotřebujeme znát stabilitu kabelů a podobně. U těchto systémů, které jsou jednokanálové, i které pracují na obrovských přenosových rychlostech, to nás až tak moc netrápí. Ale trápí nás to v okamžiku, kdy chceme jít na pokročilé technologie a pokročilé technologie znamenají, že potřebujeme do těch součástek, do těch prvků výrazně lépe vidět. Takže je čas, abychom přešli k prvnímu slajdu, jako po tomto úvodu. Takže se můžeme podívat kousíček. Ten úvod ale byl důležitý proto, abychom věděli, proč si vlastně tady toto vyprávíme, abychom věděli, co vlastně je tak hrozně důležité. Takže se podívejme nejprve na úplně tu nejelementárnější věc, a to je, jakým způsobem vůbec světlo vzniká. Abychom měli představu, co se děje v tom materiálu, když říkáme, no dobře, tak máme tady nějakou informaci, která nám postupuje. Ta informace je nesena elektrickým proudem, který je nějakým způsobem modulovaný, a teď tady máme cosi, co nám má za úkol vyrobit světlo. A to cosi, co nám má za úkol vyrobit světlo, tak máme zde. A když se podíváme, co vlastně potřebujeme získat, tak potřebujeme získat následující situaci. Jak nám vůbec světlo vznikne? Světlo nám vznikne proto, že to není nic jiného než nějaká elementární energie. Takže řekneme-li, že máme optický výkon, tak ve skutečnosti optický výkon to není nic jiného než nějaká optická energie, která nám prochází za dobu t a ta doba je 1 sekunda. Tohle to je optický výkon. No, pak řekneme dobře, to je hraní se vzorcem, ale teď je to důležité je tady. A to je, že to máme energii, která je optickou energií a ta musí být něčím tvořena. A když řekneme, že musí být něčím tvořena, tak najednou tady potřebujeme mít nějaký počet fotonů, které nám prochází po dobu 1 sekundy. A když řekneme počet fotonů, tak teď čím charakterizujeme fotony? Foton je elementární energetické kvantum a když řekneme energie jednoho fotonu, tak to není nic jiného než tahle ta relace, ale to, co je na té relaci důležité, je tohle jsou konstanty, jak se jmenují Plancková rychlost světla. Důležité je tady tohle. A to je, že energie fotonu závisí na vlnové délce. Čím je vlnová délka delší, tak tím je také energie fotonu menší. To, že tady jsou nějaké konstanty, opravdu to není až tak podstatné. Podstatná je tahle ta závislost, kterou zde máme. Jinými slovy, jestliže máme mít jakýkoliv optický výkon, tak to znamená, že potřebujeme k tomu nějaký počet fotonů. Teď se můžeme podívat zase zpátky. Tady máme zdroje, které jsou nějakým způsobem charakterizovány. To je červený, zelený. Jinými slovy, jestliže máme ten zelený, tak určitě vidíme, že to je nějaká typická vlnová délka, která odpovídá zelené barvě. Takže máme zde, dostaneme nějakou hodnotu energie toho jednoho fotonu, který z toho vychází. A protože těch fotonů vychází obrovské množství, tak se dohromady složí, dají nám dohromady energii a to je ten náš výkon, který zde máme. Takže to je, co se týká vlastní energie. Ale když se teď podíváme na to, jakým způsobem vlastně fotony vznikají, tak je zřejmé, že jestliže máme na konci, protože fotony nám vznikají jakoby na konci toho našeho blue boxu, oni vznikají tady na výstupu. Vznikají uvnitř, ale máme je k dispozici tady na výstupu.
na začátku máme proud, elektrony a ty jsou nositelé elektrické energie, protože tady se nám mění elektrická energie na optickou energii. Co to ve skutečnosti znamená? Že tahle ta energie, kterou máme zde, tak ta musí být přinášena elektrickým proudem. To znamená, že musíme mít také elektrony, které nám tu energii nesou. A jestliže má vzniknout soubor fotonů o nějaké energii, tak tu energii musí nám dodávat právě ty elektrony, které přichází. A teď se jenom kousíček podíváme na malinkou jenom obrazovou teorii, která nám řekne, jak to vlastně probíhá. Každá látka se skládá z jádra a elektronového obalu a nás zajímají v tuto chvíli ty poslední elektrony v tom elektronovém obalu a to jsou valenční elektrony a pro valenční elektrony můžeme kreslit takovéto energetické schéma. Toto je energetické schéma, která se nazývá pásová struktura a říká, jakou energii ve skutečnosti ty elektrony mohou mít. A ty pásy se nazývají valenční, zakázaný a vodivostní a liší se v chování. Jestliže elektron má energii, která odpovídá valenčnímu pásu, tak to znamená, že je vázaný ve vazbě v tom daném materiálu na ty dané atomy, na tu danou krystalovou mřížku, nemůže se pohybovat. Zakázaný pás, má to v názvu, takovéto energie elektron mít nemůže. Pokud bychom se ptali, proč tomu tak je, v tuto chvíli se spokojíme jenom s tím, že to takhle je, že vlastně vysvětlení je hodně komplikované a složité a pro tuto chvíli není úplně důležité. A pak je pás, který je vodivostní a vodivostní znamená, že ten elektron je volný v tom daném materiálu, může se pohybovat, neuteče z toho materiálu, je uvnitř, ale může se pohybovat uvnitř toho materiálu. Jestli se může pohybovat uvnitř, tak tok elektronů to není nic jiného než elektrický proud. Takže všechny elektrony, které jsou tady v tom vodivostním pásu, jakmile se tam elektron dostane, je to ten elektron, který nám vede elektrický proud v součástce. A je úplně jedno, jestli je to kovový materiál, polovodič nebo cokoliv dalšího. Jakmile je elektron tam, vede elektrický proud. A to je velmi, velmi podstatné. A teď máme něco, co musí těm elektronům dodat dost energie, aby nám přelezli odsud sem. No od toho nám slouží ten náš vnější zdroj, který tady máme, protože nejenom, že nám tady prochází proud, ale ten proud prochází také z nějakého zdroje o nějakém napětí. No a díky tomu máme také nějakou energii, kterou ty elektrony dostanou a ta jim umožní, aby nám vylezli odsud sem a začali procházet tím daným materiálem. A jakmile nám tady takto prochází, tak v tu chvíli může dojít k tomu, že máme elektrony, které se nám objeví tady, ale jestliže elektron se nám proskočí odsud sem, no tak tady zůstalo po něm prázdné místo, neobsazený stav. Ten stav se nazývá díra a elektron může s touto dírou zrekombinovat a výsledkem je to, co tady nám vznikne, a to je to zajímavé světlo, které nám může postupovat. Takže výsledek je, že nám vznikne cosi, co bychom mohli říci ze zdroje, který dává elektrický proud a ten zdroj má nějaké napětí, který dodává nám nějakou vhodnou energii, tak tato energie se přemění v polovodiči na světlo a to tím způsobem, že elektrony se dostanou do vodivostního pásu, nechávají po sobě neobsazené stavy a při zpětném návratu nám platí zákon zachování energie a to je energie, kterou mají elektrony, se nám přemění na energii fotonů. To je krásný děj. A co bychom chtěli? Chtěli bychom, aby pokud možno to fungovalo tímhletím způsobem. Jeden elektron plus jedna díra, aby nám vyrobili jeden foton. Tedy jinými slovy, abychom měli 100% účinnost. To je ideální stav. Ale teď máme řadu nepřátel, kteří dělají všecko proto, aby se tyhle ty elektrony a díry navzájem nepotkaly. Protože když se nepotkají, nemohou vznikat fotony. A teď, co to je se nepotkaly? Úplně tím prvním nepřítelem, který tady vidíme, tak jsou kmity krystalové mřížky. No, dobře, kmity krystalové mřížky. Kmit krystalové mřížky to není nic jiného, než vliv teploty, protože čím je větší teplota, tím ta krystalová mřížka se více pohybuje,
když se pohybuje, no tak to znamená, že strká do toho elektronu, strká do té díry, jinými slovy, mění jejich pohybový stav a ti dva chudáci, kteří se mají potkat, tak to mají komplikovanější. A čím je teplota větší, tak tímto strkání té krystalové mřížky, ty kmity jsou větší a větší, jsou intenzivnější a efektivněji to rozhazují ty elektrony a díry od sebe. Tedy výsledek je, že teplota je obrovským nepřítelem a zároveň tím obrovským nepřítelem to znamená, že se nám najednou začínají projevovat tady tyhle ty charakteristiky. Ale tím, že teplota je největším nepřítelem, tak to ovlivňuje tady tohleto. Protože je nám zřejmé, že bude vznikat méně fotonů. Méně fotonů znamená, že nám se mění optický výkon s teplotou, ale zatím nevidíme žádný důvod, proč by to mělo mít vliv někde tady. Zatím rozumíme jenom, co se děje tady v tomto místě. Takže umíme říci, jakýkoliv vliv, který nám zasáhne do krystalové mřížky, a ono to nemusí být nutně teplotou, protože co nám může ovlivnit krystalovou mřížku? No také to, když na ní tlačíme. Protože tím, že na ní tlačíme, tak ji stlačujeme, jinými slovy, děláme to, že tyhle ty vazby se nám zmenšují a proto také to kmitání, ty vibrace, které tady vidíme, budou v tomto případě slabší, budou obtížněji probíhat. A zase vidíme, že nám to bude ovlivňovat, ale tentokrát je trošinku jiným způsobem než teplota. Takže pak je otázka, v každém případě se to chová jiným způsobem a ve zdrojích má velký vliv tady toto, ale naopak zase ve vláknech a v takovýchto součástkách, které jsou těmi pasivními součástkami tady, tak se nám projevují citlivosti, které jsou jinými citlivosti. Ale pořád to má společné to, že se nám tam něco začne projevovat. Takže to je nepřítel. A teď se podívejme, proč se nám mění tyhle ty charakteristiky, které máme tady. Když se podíváme na tuhletu strukturu, tak bychom si řekli, no dobře, tak je to struktura, která vypadá tímto způsobem. A ta základní otázka je to struktura stabilní, anebo se mění ty energetické stavy, ve kterých se mohou elektrony nacházet? A bohužel odpověď je, že se mění. A tím, že se mění, tak je otázka jak. A ta základní změna je následující. Jestliže naroste teplota, tak se nám tato struktura změní následujícím způsobem a dojde ke změně, která vypadá takhle. Ta pásová struktura zůstane zachována, ta se nemění, ale dojde k něčemu, co vidíme tady. A najednou vidíme, že máme co dočinění s chováním, které je chování. Jestliže se nám ty pásy k sobě přiblíží, no tak najednou vidíme, že nám stačí menší energie toho elektronu, aby se nám dostal odsud sem do vodivostního pásu, což jakoby vypadá úžasně. Protože budeme mít najednou více elektronů. Ale proti tomu působí to, že s tou teplotou se nám ta krystalová mřížka začíná více kmítat, takže sice budeme mít více elektronů, ale více jich budeme mít rozházených. Takže ono to s tím zvětšováním účinnosti to funguje jenom trošičku. Když ta teplota vzroste o něco málo, tak se nám změní vodivost takovéto polovodičové struktury. Tím, že se nám změní vodivost, naroste nám počet elektronů, díky tomu nám zpočátku naroste také počet fotonů, takže ta charakteristika se stává strmější, ale bohužel, jakmile ten děj pokračuje, to zahřívání pokračuje, tak pak začne zahřívání převládat nad tím nárůstem. A kdybychom se pak podívali na charakteristiku, která je tou základní charakteristikou, kterou vidíme tady, tak v tomto případě bychom viděli, že ta charakteristika bude vypadat takovýmto způsobem. Kdybychom zůstali u laserové diody, tak ona bude znamenat, že nám prudce bude narůstat, zvětšuje se optický výkon velmi efektivně, ale pak nám to povede na nějaké takovéto chování a tady je s Bohem armádu, s Bohem laserová dioda. Takže tohle by byl výsledek, který bychom viděli, že by nám to začalo prudce narůstat, to je ten efekt, který se nám projeví, ale v zápětí nám dojde k saturaci a poškození této součástky. Takže to je to, co bychom mohli očekávat. Ale tady se projeví vlivem tohoto, se nám projeví jiný efekt. Najednou vidíme, že ty elektrony potřebují menší energii,
No ale protože potřebují elektrony menší energii, tak budou mít menší energii ty fotony. Protože jestliže potřeboval elektron velkou energii odsud sem, no tak se nám odměnil, když zase zpátky zrekombinoval s děrou, tím, že nám tu energii v podobě fotonu vrátil, ale ta energie byla velká, protože na začátku měl velkou energii, tak nám zároveň velkou energii odevzdá. Tady nám stačí malá energie, takže nám zase odevzdá malou energii, ale jestliže toto číslo je malé a tady máme dvě konstanty, což je konstanta, no tak pak to znamená, že tohleto číslo musí být velké, vlnová délka nám naroste. Jinými slovy, jestliže nám naroste teplota, tak se nám tato energie zmenší, ale vlnová délka nám se zvětší. Jinými slovy, ta pracovní vlnová délka s teplotou se bude posouvat směrem k větším vlnovým délkám. To znamená, když si představíme, že tady máme řadu kanálů, tak ten problém nebude tady u tohoto, a ten problém bude tady u tohoto, protože ten, když je poslední, no tak jako dobrý, ten nám někam uteče. Ale budou se k sobě přibližovat tady ty. A protože když jsme se dívali na ten obrázek, který tady pan inženýr promítal, tak jsme viděli, že ty zdroje máme v různých místech, které používáme. To znamená, nemůžeme spoléhat na to, že by se nám to celé pohlo současně a že řekneme, dobře, jak se nám to celé hýbne, no tak se nic neděje. Bohužel každý ten kanál má svůj původ u nějakého jiného uživatele. Pána Nováka, paní Novákové a tak dále. A protože oni spolu nebydlí, no tak každý pracuje v jiných podmínkách, nebo žije v jiných podmínkách a výsledek je, že se ty změny chovají na sobě nezávisle. Takže je to obrovský problém. Takže už rozumíme tomu, co se děje. Jakoby další parametr, a to je to, co máme vlivem teploty, nám udělá toto a díky tomu se nám změní vlnová délka a se nám bude posouvat směrem k větším vlnovým délkám. A stane se ještě jeden efekt, který budeme pozorovat a ten efekt je následující. Takže si vezmu jinou barvičku. S teplotou nám zároveň, předtím, když se podíváme, tak jsme měli tohleto. A když se podíváme na šířky, tak ty byly stejné. Takže vidíme, že tady máme všude rovnoběžky. Ale ve skutečnosti se stane s teplotou ještě tohleto. Nejenom, že se nám to udělá, ale uvidíme ještě něco takové. Tedy jinými slovy, nebudeme mít toto rovnoběžné. Tedy ty šířky se změní. A tím, že se změní šířky, tak protože elektrony mohou mít energie, vždycky už přejdou odsud z nějakého místa do tohoto místa, to znamená, že energie, kterou mohou mít fotony, tak jsou, toto je nějaká mezní energie a pak je druhá mezní energie je tady, protože to jsou mezní stavy, mezi kterými může docházet k přechodu. Takže jsou to mezní stavy, které odpovídají nějakým vlnovým délkám, maximální a minimální, které nám vzniknou. Ale jestliže se nám změní zároveň šířky těch pásů, tak se nám změní také počet vlnových délek, které mohou vznikat, protože máme tady ty rozdíly odsud sem a odsud sem, je to podstatně širší interval. A to je ten důvod, se kterým se potkáme tady. Abychom rozuměli, co se vlastně v tomto případě přihodí. A když si to shrneme dohromady, tak můžeme říct, teplota je ze začátku pomocník. Ale jakmile to přeženeme, a to přeženeme znamená, že nám teplota naroste o zhruba nějakých 20-25 stupňů, což není nic moc velkého, myslím teď okolí. Ale jestliže se nám na laserové diodě teplota v okolí změní o 20 stupňů, to znamená z nějaké běžné pokojové 25 se z toho stane 50 stupňů, kdy to už budeme mít problém udržet takhle v ruce a dát na to prst, což zhruba odpovídá tady této teplotě, tak v tu chvíli uvnitř už máme teplotu té součástky na tom vlastním přechodu, už budeme mít bohatě přes 100 stupňů. A tím, že tam máme přes 100 stupňů, tak už se nám rozbíhají všechny tady tyto děje, které tady vidíme. Proto je zapotřebí velmi se dívat na způsob, jak té teplotě bránit. To uvidíme za chvíli. Takže řekneme-li výkon, tak výkon se nám ze začátku chová kamarádsky, pak nepřátelsky.
Pokud se, to znamená nejprve nám narůstá, pak se vyrovná a pak začne prudce klesat. Pokud se podíváme na změnu pracovní vlnové délky s teplotou, roste-li teplota, pracovní vlnová délka se nám posouvá směrem k větším vlnovým délkám. V tomto parametru změní se teplota, charakteristika se začne rozšiřovat a čím je ta rostoucí teplota větší, tím je i to rozšíření této charakteristiky větší. Takže to je to, co můžeme říci, že je problémem. A teď, jak se tomu bránit? Můžeme se tomu bránit několika způsoby. Ten první způsob je hlídat samozřejmě pracovní bod, hlídat teploty. To, co je určitě jako první operace, kterou bychom měli udělat, je sledovat to, aby nám pracovní proud se nehýbal. Ale protože jsme v polovodičích, tak víme, že základní operace, aby nám pracovní proud moc neběhal, je hlídat teplotu. Takže jsme zase u toho samého. A tady se nám součástky začínají velmi výrazně lišit od sebe. Protože když budeme pracovat s elektroluminescenčními diodami, tak obvykle elektroluminescenční diody jsou velmi odolné a protože pracují s malými přenosovými rychlostmi, tak se jich tady tento děj až tak nějak extra moc nebude týkat. Jakmile ale začneme pracovat s laserovými diodami, tak najednou musíme rozlišovat, pro co je ta laserová dioda určena. Jestli je to laserová dioda, která je určena pro CVDM systémy, anebo jsou to laserové diody určené pro jednokanálové systémy, anebo jsou to laserové diody, které jsou určené pro husté vlnové multiplexy. Protože v tu chvíli se začnou měnit jejich vlastnosti, jejich konstrukce. Pokud pracujeme s těmi jednoduchými komunikačními systémy, jedno vlákno, jeden kanál, jedna vlnová délka, tak v tu chvíli tam nepotřebujeme nic moc speciálního a vystačíme si, když si tady představíme ty blue boxy, tak si vystačíme obvykle s tím, že hlídáme teplotu tady tohoto okolí. To znamená, že jsme v telehouse, tak v telehouse hlídáme teplotu, aby nepřekročila nebo nepodkročila nějakou hodnotu. A teď podle toho, k čemu to je dobré a co všechno tam máme, tak podle toho si hlídáme pracovní podmínky. Jakmile ale jdeme do náročnějších systémů, to znamená, jdeme někde k hustým nebo ultrahustým vlnovým multiplexům, tak v tu chvíli začíná být problém a potřebujeme mít velkou stabilitu. A ta velká stabilita znamená, že musíme mít dvoustupňové hlídání. V tu chvíli potřebujeme mít také stabilitu uvnitř laserové diody a tělo se zajišťuje aktivním chlazením a proto tam najdeme peltierovské chladiče v těchto diodách. Takže jakoby, když si představíme potom takovéto pouzdro, které vypadá, řekněme takto, a tady máme optické vlákno, tak najdeme v tomto pouzdru zároveň také peltierovský aktivní chladič, který má za úkol hlídat pracovní teplotu toho vlastního přechodu. Takže máme zde jak interní hlídání, tak také zde máme externí. To je ten náš telehouse, který tady máme. To je stejná situace jako tady. Takže potřebujeme mít jakoby dvě hlídací smyčky. To má nějaké praktické důsledky. A ty praktické důsledky jsou takové, že jsou ty diody, přestože oni vypadají fyzicky stejně, tak, nebo nemusí vypadat, ale obvykle vypadají fyzicky stejně, tak nejsou navzájem nahraditelné. Protože pro laserové diody pro tyto systémy v sobě oni vypadají fyzicky stejně, ale nemusí mít peltierovský chladič uvnitř a nelze je používat v těchto systémech. Přestože se nám zdají levnější a řekli bychom to nahradíme, nebudeme mít žádný problém, budeme mít problém. Protože potřebujeme vzhledem ke stabilitě pro tyto systémy potřebujeme mít dvojí hlídání. Na obráceně to nevadí. Laserové diody odsud můžeme použít u těch, řekněme, jednoduchých systémů, ale zpětná cesta není použitelná. Takže na to je zapotřebí, abychom pamatovali, řekněme, při údržbách a při všech jakoby provozních podmínkách,
že to, co si můžeme dovolit u těch jednoduchých systémů, musíme velmi pečlivě zvažovat, jestli ještě to můžeme si dovolit právě u těch systémů, které jsou komplikovanější. Tak, a můžeme se podívat kousíček dál. Tak, vzhledem tomu, že těch slajdů je 60, tak projdeme to, co je důležité. Tak, to nás až tak v tuto chvíli netrápí, podíváme se tam. Podíváme se, protože tady vidíme charakteristiky. Ty charakteristiky platí pro elektroluminescenční diody, ale velmi podobné charakteristiky platí pro laserové diody, pouze kdybychom se podívali na ty vázané výkony, které tady vidíme, tak ty by měly jinou hodnotu pro laserové diody. Ale jinak, co se týká vlastního chování těchto diod, tak tady není příliš velký rozdíl. Takže když se podíváme, máme tady 3 typické charakteristiky a to je charakteristika, která je zde a je to závislost, jak to vypadá s vázaným optickým výkonem z ledky do multimodového vlákna, ale úplně stejná charakteristika by platila pro laserovou diodu do jednomodového vlákna. A viděli bychom to podstatné, co tady, s čím se setkáváme, a to je, že s rostoucí teplotou optický výkon klesá. Neplatí to 100%, platí, že na začátku optický výkon narůstá, ale jinak pak je ta charakteristika naprosto jednoznačná a to je, že s rostoucí teplotou klesá a klesá velmi výrazně. Když řekneme velmi výrazně, tak se podívejme na to, co je důležité. Nás ve skutečnosti zajímá, jak to vypadá v chování, kdy tady máme 3 decibelový rozdíl. A když se podíváme tady, že máme nějakou výchozí hodnotu, která je zde, a když se podíváme tady, kde dostáváme jakoby 3 decibely a podíváme se, jak velká je teplota, která je tady, tak vidíme nějakých zhruba 70-80 stupňů. Tady máme minus 30, minus 40, takže vidíme, že 100 stupňový rozdíl nám 100% zlikviduje tu 3 decibelovou rezervu, kterou máme v systému. To znamená, že už nám tam nezbývá žádná jiná rezerva na stárnutí. Všechno jsme spotřebovali jenom a jenom na straně této zdrojové součástky. Takže je zapotřebí stabilizovat výchozí podmínky. No, abychom si dali představu zhruba, kde to leží. Když se podíváme tady, tak vidíme, jak vypadá chování, kdy se nám mění šířka spektrální čáry a mění se nám z teploty. A zase vidíme, jak to vypadá, když se mění teplota někde v těch běžných podmínkách, se kterými se potkáme, nějakých minus 20, plus 70, plus 80 stupňů. A když se podíváme tady minus 20, takže vidíme, že tady máme nějakých 140 nanometrů, tady máme hodnotu nějakých 170 nanometrů, že těch zhruba 100 stupňů rozdílu v tomto případě znamená, že se nám rozjede šířka spektrální čáry o nějakých 30-40 nanometrů. To obrovská hodnota. Takhle se chovají ledky, u laserů ten rozdíl není takový obrovský, ale důležité je vidět, že to je silná závislost a že opravdu je zapotřebí tomu pozornost věnovat, ale zase jenom tam, kde to má smysl. Nemá smysl se tím trápit u těchto systémů, nemá smysl se tím trápit u CVD systému, ale má velký smysl se o tom bavit a řešit tento problém právě u těchto systémů hustých nebo ultrahustých vlnových multiplexů. Takže a tady zároveň vidíme, co v tomto případě dělá vlastní řídící proud. Protože řídící proud to není nic jiného než dodávka energie, a dodávka energie, ale to znamená ohřev toho PN přechodu, ohřev součástky. A jsme vlastně tam, kde jsme byli předtím. To znamená, že v tomto případě řídící proud také vede k tomu, že nám ovlivňuje chování. Takže je ten problém, co se týká teploty a chování a vlastních vlivů a problém z hlediska stabilizace je obrovský. A můžeme se podívat, jakým způsobem si můžeme poradit. Když se podíváme na jeden obrázek, který máme tady, tak tady vidíme
co je vlastně jedno z možných řešení. Jedno z možných řešení, které vede k tomu, abychom dokázali lépe zastabilizovat toto a toto, tyto charakteristiky, tak je dobré se dívat, jak je konstrukčně ten zdroj proveden. Co tam vlastně máme k dispozici. A tady existují dvě základní konstrukce, dva základní přístupy. Ten jednoduchý, low-costový, říká, že použijeme PN přechod, který je takzvaným homogenním přechodem. Jinými slovy je to PN přechod, který je postavený na stejných materiálech. Například gallium arzenid typu N, gallium arzenid typu P. Takže můžeme takto konstruovat velmi levné zdroje. To jsou typicky 850 nanometrů zdroje, které se používají v této oblasti a řeší se z tohoto jednoduchého materiálu. Jsou velmi spolehlivé, levné, ale mají problémové vlastnosti, pokud bychom chtěli je využívat do náročnějších aplikací. Proto se místo homogenních přechodů používají tzv. Heteromateriály. Heterogenní materiály jsou materiály, kde se využívá různých materiálů, které se vkládají do PN přechodu. Proč? Když se podíváme na konstrukci PN přechodu, tak PN přechod, když ho máme klasicky, tak on vypadá v principu takhle. PN. A když se budeme dívat, jak vlastně vypadá chování, tak tady dáme kladnou svorku, tady dáme zápornou svorku. A když se podíváme na průchody, tak říkáme, elektrony nám postupují, teď se nedívejme na majoritní a minoritní, zůstaneme jenom těch většinových nosičů, tak oni nám běží takto dohromady a navzájem mají snahu se potkávat a to je to, co nás zajímá, když se potkají dohromady, tak nám vznikne světlo a tady máme jednotlivé fotony, které odsud nějakým způsobem podvedeme. A teď, co je důležité, jestliže nebudeme dělat nic, necháme ty materiály homogenní, tak v tu chvíli, kde se elektron s dírou potká, tak se potká, tam uvolní svoji energii a výsledek bude, že nám budou vznikat fotony. Jinými slovy, fotony nám budou vznikat těchto vlastností. Oni nebudou vycházet jenom tady. Takhle je malujeme pro jednoduchost. Ale budou vycházet tady, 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 tady. Prostě představme si celý ten prostor, který tady máme k dispozici, tak tam se nám objeví. Budou vycházet nejenom odsud, ale budou vycházet odsud. No prostě, kde se ten elektron s dírou potkají. A to je samozřejmě špatné. Protože co nám udělá ten materiál? Ten materiál, když dám fotony vzniknou někde tady, tak ten taky chce nějakou energii si pohltit. Když může, tak co by nepohltil? Co by si nevzal nějakou energii fotonu? Zabsorboval. Protože ty elektrony, když už odevzdají energii, no, tak chtějí získat další energii. Letí kolem, foton vezmou, mají. Takže je snaha udělat to, aby se elektrony a díry nepotkávaly, kde je napadne, ale kde chceme jako technici a konstruktoři. Tedy musíme těm elektronům a dírám vymezit oblasti, kde se mají potkat. A na to moc možností nemáme, protože můžeme používat opravdu jenom a jenom materiály, které se liší v šítkách zakázaného pásu. A proto ta obvyklá konstrukce je taková, že se do tohoto místa vloží materiály, které jsou odlišné od těch výchozích, proto se tomu říká také heterostrukturní diody, heterostrukturní materiály a pro nás to znamená, že se budeme vždycky dívat na ty zdrojové součástky, když budeme mít nějaký media konvertor a budeme tam mít napsáno, že tam je dioda taková a taková, tak se vždycky budeme dívat na to, aby to označení tam bylo nějaké takové. Jakmile tam najdeme označení, že to je tedy dvojitá double heterostructure, dvojitá heterostruktura, tak to ve skutečnosti znamená, že právě máme vymezené oblasti, kde mohou takovéto součástky, kde mohou tedy elektrony a díry rekombinovat, no a pak nám vzniká světlo jenom tady v této oblasti. A tím, že nám vzniká světlo jenom tady v této oblasti, tak zároveň je velmi dobře definováno, lepší se nám všechny parametry, protože elektrony a díry se nám snadno potkávají
tak najednou budeme mít velké výkony, zmenší se nám rozptyly parametrů, protože už to není tam, kde je to napadne, ale máme velmi dobře zadefinované pracovní vlnové délky a máme také velmi dobře zadefinované šířky spektrální čáry. A ty změny už jsou potom velmi malé, protože tyhle ty hranice jsou vázané na krystalovou mřížku a oni se sice pohybují s tou krystalovou mřížkou, jak ona se hýbe s teplotou, ale ty pohyby těch hranic nejsou takové velké. Takže se velmi výrazně snižují citlivosti na vnější vlivy. Ale to slovo velmi výrazně sice jakoby expresivně říká, že bychom mohli mít ty vlivy skoro zanedbatelné. Bohužel tak velký vliv to není, je to významný vliv, ale pořád zůstává výrazná citlivost, byť je menší a o hodně menší, pořád s tou citlivostí musíme počítat. Takže to je, co se týká tady těchto charakteristik, to nás v tuto chvíli až tak nemusí příliš trápit. Tohle necháme být. A já bych se podíval ještě, protože máme zhruba nějakou půl, 3/4 hodinku, já bych se ještě podíval právě na tu problematiku, která s tím trošinku souvisí, a to je problematika stárnutí. A ta problematika stárnutí, ona říká, představme si, jak jsme se tady dívali na změny parametrů a hlídali jsme tady tyto změny parametrů a zabývali jsme se a říkali jsme si, že to je hrozně podstatné. Že musíme dbát na to, abychom opravdu byli schopni ty parametry ustabilizovat. A teď se můžeme podívat na obecnější problémy. Když se podíváme na optická vlákna, podíváme se tady na tyhle ty pasivní součástky, které zde máme. Máme tady konektory, máme tady děliče, máme tady výkonové děliče, spektrální děliče. Těch součástek je celá řada. A teď můžeme si klást jednoduché otázky. A ty otázky jsou, jak to vypadá s definicí pracovních podmínek, které byly před 10, 15, 20 lety, kdy se definovaly životnosti, protože dneska říkáme, to není žádný problém. Dneska, když se bavíme o životnosti optických vláken a kabelů, tak říkáme, no predikovaná životnost je predikovanou životností 30 let. Ale před 20 lety, kdy se definovaly podmínky životnosti a odhadovaly se a prováděly se experimenty, tak je otázka, jsou ty podmínky stejné i dneska, ty pracovní, ve kterých komunikační systémy pracují, když se bavíme o systémech multiplexních, máme zesilovače a podobně. Tedy jsou pracovní podmínky optických komunikačních systémů stejné jako v době, kdy byly formulovány závěry o životnosti. Další otázka, která je, jsou omezeny aplikace, tedy můžeme si dovolit nasazovat libovolné technologie, libovolné součástky a prvky, pokud neznáme chování, které říká, jak to vypadá z vlivy okolí, z vlivy provozu. A poslední taková otázka, a těch otázek stalo samozřejmě naformulovat mnohem víc, ale jsou to klíčové otázky. A ta klíčová otázka zní, lze předpovědět očekávanou životnost vláken a kabelů, děličů, kaplerů, splitterů a tak dále, všech nejrůznějších typů, které už jsou v provozu, protože dneska řada vláken, řada kabelů je v provozu 10 let, 15 let. Když si vzpomeneme, když se řešily překryvné sítě, tak ty skončily zhruba někde v roce 98-99. To, co bylo typické pro Českou a Slovenskou republiku. A kabely a vlákna, která jsou dneska v provozu, a prvky, které jsou jako pasivní prvky v provozu, tak mají za sebou už nějakou dobu, už nějaký stupeň degradace a my teď chceme na ně nasadit nové systémy. A otázka zní, můžeme? No provedeme měření. Vezmeme přístroje, které jsou super a oni nám řeknou, útlum je takový. Dobře, žádný problém. Disperze je taková. Chromatická, polarizační výdová. Podíváme se a zjistíme, že nemáme žádný v zásadě problém.
tak si řekneme, no, tak všechny parametry vyhovují, tak tam nasadíme nové systémy. A najednou nám ty systémy poběží rok, 2, 3 a dojde k problému. A najednou nám ty prvky zestárnou výrazně rychleji. Je to jev, který dneska pozorujeme na některých komunikačních systémech, kdy se díváme například na měření, která jsou měření v pražském metru, kde máme relativně stabilní podmínky, protože teplota se tam moc nemění. To, co se tam mění, nebo to, co tam se děje, je to, že ta vlákna v kabelech se klepou, jak kolem toho ty metrovlaky jezdí. A výsledek je, že dochází k postupnému stárnutí. A že to stárnutí má nějaký důsledek, protože nelze například na těch historických kabelech, které tam jsou, těch 15 let, 20 let, nelze nasadit tyhle systémy, protože se změnila spektrální charakteristika útlumu. Na těch oknech, které jsou 1550, 1310, ty provozní, tam není problém. Tam došlo k nějakým drobným změnám, měrný útlum se tam posunul o nějakých 10-15%, ale jestliže byla hodnota útlumu výchozí 0,21 decibelu na kilometr a dneska je 0,25 decibelu na kilometr, v procentuální hodnotě to zní hrozně, protože nám to pohlo o nějakých 15-20%. Ale ve skutečnosti to není nic tragického, pokud to není trasa, která má x desítek kilometrů a jsou to jenom úseky, které mají 10-15 km, to nehraje prakticky žádnou roli. Jestli je útlum výchozí 2,1 a dneska tam máme 2,6, 2,7 decibelu, to na funkčnost nemá dohromady žádný vliv. Ale změnila se spektrální charakteristika a ta spektrální charakteristika dneska říká, že když se díváme na útlum ve spektru, tak je to natolik zásadní změna, že krajní kanály, které by odpovídaly ultrahustým vlnovým multiplexům, už tam nejsou nasaditelné do tohoto místa. A to je ten problém, který v tuto chvíli je. A proto ty klíčové otázky jsou formulovány tak, jak jsou formulovány. A zároveň můžeme se podívat, v čem je problém. Když se dělaly formulace a předpovídala se životnost, jak vlastně ty systémy tehdejší, které, když se dělaly velmi seriózní rozbory, jak to fungovalo, tak formulace pracovních podmínek byly optické výkony 1-2 mW, přenosové rychlosti. Když byly 100 megabitů, tak to bylo něco, jako se dneska mluví o 100 gigabitových systémech. Také říkáme jasně, jako proč ne, je to super, ale ve skutečnosti je nasazujeme jenom ve velmi omezeném počtu případů. Dále jsme pracovali s lineárními systémy, protože nelineární jevy, aby došlo k nelineárnímu jevu na téhleté úrovni, kdy máme jedno vlákno, jeden kanál, to bychom museli mít tady obrovské výkony a to nebylo zapotřebí. Takže se pracovalo v lineární oblasti a předpovídala se doba života 25-30 let. Současné systémy pracují s optickými výkony, které jsou vázané na zesilovače, a když si uvědomíme, že výkon každého zesilovače je od 20 do 30 decibelů, tak máme tady 2 až 3 rády, kdy dochází k zesílení signálu. A najednou na výstupu zesilovače není problém, aby se tam objevovaly výkony 100 mW, když s nimi pracujeme. Máme systémy vlnových multiplexů, teď se nedívejme na VDM, pod tím VDM to je obecné schéma, máme na mysli tohleto, že máme systémy hustých vlnových multiplexů, kdy nám se sčítají tyto jednotlivé výkony z jednotlivých kanálů, takže zase jsme tady na těchto výkonech, které najednou máme 100 až 200 mW. 1 až 2, 100 až 200. O 2 řády se nám to pohlo. Ta vlákna, kabely, součástky, prvky jsou v provozu. O 2 řády se nám změnily provozní podmínky. A další, co máme, tady máme maximální rychlosti, které jsou 100 megabitů za sekundu, ale tady máme rychlosti, které jsou 100 gigabitů za sekundu. Teď nejsou důležité ta čísla. Důležité je tohleto. Když se podíváme tady, a znovu se vrátíme na to, co bylo řečeno. Jakmile máme velké přenosové rychlosti, jednotlivé bity jsou tvořené malým výkonem, malou energií, malým počtem fotonů, je to citlivé. Takže máme co dočinění s tím, že se nám změnily výkony,
Změnily se nám rychlosti, tedy počet fotonů, které tvoří jednotlivé bity, nám výrazně klesl, systém se stal nestabilní a stal se citlivý. A pracujeme, protože máme máme kombinaci velkých a malých výkonů, tak máme lineární a nelineární systémy, plus nám objevují obojí. Provoz v lineární oblasti i provoz v nelineární oblasti. A teď, kde je zapotřebí tahleta znalost? No, pokud máme telekomunikační systémy nových generací, tak zcela určitě potřebujeme, protože nechceme s novou generací zasahovat do fyzické vrstvy. Je to jeden z nejdražších zásahů, který existuje. Protože zasáhneme-li do fyzické vrstvy, tak automaticky si koledujeme o to, že potřebujeme zasahovat také, pokud můžeme jenom kabel vyfouknout a vytáhnout a zafouknout nový, no tak jako relativně je to dobré. Ale v mnoha případech to tak jednoduché není a v tu chvíli je to velmi drahá a nákladná operace. Dále jsou to otázky, které jsou spojeny se znalostí stability, kalibrací, změny citlivosti, stability parametrů, nasazení nových systémů, které jsou senzorovými systémy. Všude tam je zapotřebí znát chování. A zejména je to znalost, jakým způsobem se chovají stávající prvky, stávající kabely, vlákna a součástky, když se na nich mají navěsit nové technologie. Zda to vůbec unesou, či nikoli. Takže když se podíváme, tak relace není podstatná. Podstatné jsou vlivy, které se objevují. A ty vlivy mohou být následující. Je to teplota, samozřejmě, je to v tuto chvíli nový parametr, o kterém se před nějakou dobou vůbec nemluvilo, a to je vlastní procházející výkon, který je dán jenom tím, že chceme zajistit tu vlastní komunikaci a která vede k tomu, že ty součástky stárnou. A že oni stárnou, to známe velmi dobře. Máme před sebou prázdniny, takže určitě pojedeme na dovolené. A jestli máte malinko zájem o historii, tak se podívejte, až budete na nějakých zámcích a budete se dívat na skleničky, které jsou z trošku starší doby, zhruba někde 17. 16. století. Ne na barevné, ale podívejte se na ty obyčejné bílé, z bílého průhledného skla. A když se podíváte proti světlu, budete moct někde v nějaké vitrině, tak uvidíte v řadě případů, že už se začne rysovat malinko krystalová struktura. A že ty skleničky, některé budou číré a některé už budou takové lehonce zakalené. A právě to lehonké zakalení říká, že tam probíhají degradační procesy a že to vlastní sklo začíná ztrácet svoji propustnost, to, co je tak úžasné na sklu. A to je právě to, co úplně stejným způsobem se chová také optické vlákno. Jenom s tím rozdílem, že teda optické vlákno máme v provozu několik desítek let, 1-2 desítky let, tady to máme několik století, ale rozdíl je v tom, že ty skleničky tam stojí ve stabilních podmínkách a neprochází přes ně intenzivní světlo, na rozdíl od optických vláken. Takže otázka zní, jakým způsobem vlastně provádět vyhodnocení a je to velmi komplikovaný proces, protože vlastní procházející laserové zázemí ovlivňuje samotné součástky. Takže kdybychom se podívali na poslední obrázky, abychom si udělali představu, proč ten problém je takový. Libovolné parametry, když se podíváme a odlišíme nové prvky a odlišíme stávající, které už jsou v provozu, protože ten problém se nám jakoby rozdělí do dvou větví. Jestliže máme počáteční nové vlákna, nové kabely, nové prvky, které dáváme, tak jejich změny, jejich parametrů v závislosti na čase probíhají buď podle této červené křivky, anebo tady podle této nějaké modré černé křivky, kterou tady vidíme. To je to, co odpovídá standardním podmínkám, jak vypadá chování, které dneska máme. A vlastně to, co je hrozně důležité, je jenom znalost tady těchto parametrů, které zde vidíme.
jak vypadají ty časové konstanty, ty časové průběhy, které říkají, že ty exponenciální nárůsty anebo poklesy jsou strmější nebo ne. Takže to je to, co máme pro nové systémy, které nám pracují ve standardních podmínkách. A teď si představme, že budeme mít odlišné podmínky. Co to znamená odlišné podmínky? Kdy máme velké výkony a velké přenosové rychlosti a ten systém je úplně stejně umístěn. To je jako kdybychom měli něco takového, jedno vlákno, po něm jsme přenášeli jednokanálový systém, a pak jsme měli druhé vlákno a tam jsme přenášeli vlnově multiplexní systém. A jsme to postavili ze silou. To, co se nám změní, tak jsou právě tady tyto konstanty, ty časové. Jinými slovy, na těch charakteristikách se nám změní strmosti. To znamená, pořád budou exponenciální závislosti, ale ty exponenciální závislosti se nám změní. A budou mít odlišné strmosti. A teď je ta otázka, která je hrozně zajímavá a problémová zároveň z dnešního pohledu. Jestliže máme systémy, které už jsou v provozu, tak oni běží takhle. Podle těch běžných charakteristik, které máme tady, ale my na ně nasadíme v tuto chvíli nové technologie. Nová technologie je znázorněna a je popsána tady těmito charakteristikami. Což jinými slovy znamená, že jestliže my jsme někde tady v tomto bodě životnosti a teď najednou na to nasadíme nové technologie, které znamenají velké výkony, velké přenosové rychlosti, tak dochází ke změnám a ty změny mohou být pomalé, takže sice pořád to bude klesat, ale pořád ten parametr bude nějak vyhovovat, to je toto, ale mohou také probíhat velmi rychle, to je toto. A najednou tady máme hodnotu, která je hodnotou, kdy říkáme, tady je problém, systém nám kolabuje, systém nám havaruje. Ale tady my jsme v tomto bodě, a když v tomto bodě provedeme měření a provedeme všechny možné testy, které jsme dneska schopni udělat, použijeme OTD, změříme 3 vlnové délky, změříme chromatické disperze, změříme polarizační módové disperze, tak zjistíme, no my nemáme žádný problém. Jo, trošku se nám to pohlo, ale jinak se nestalo vůbec nic. Takže můžeme lehce nasadit, zainvestujeme do takovéhoto systému, nového, zainvestujeme obrovské peníze. Ale problém je, že začínáme tady v tomto bodě a v tomto bodě se nám ten systém může začít chovat tímto způsobem. On se dokonce může chovat ještě dramatičtěji, ale také nemusí, může to být jenom toto chování. Tedy je hrozně důležité vědět, co tam chceme postavit a hlavně, jak se nám ten původní systém chová. Jestli to byla takovýto průběh, nebo nějaký méně strmý, nebo více strmý, jaké to chování ve skutečnosti bylo. Ale má tady toto obrovský dopad do životnosti a tato životnost se výrazně zkracuje. Takže, pánové, ode mě tuto chvíli všechno. Kolegové budou pokračovat s dalším povídáním. Děkujeme moc, pane profesore.